Jsou dva rozhodující důvody, které české vězně z Dory nutili nemlčet a vtěsnat do svých vzpomínek všechna fakta o historické i morální pravdě. Není sice rozhodujícím aspektem, kdo Doru tento hrůzný koncentrační tábor stavěl, ale je v zájmu historie, aby i v této otázce bylo jasno. Stejně jak o tom, jak se tam žilo a umíralo. Na tento motiv bylo již vydáno mnoho svědectví ověřených i méně věrohodných. Tato svědectví nelze zlehčovat, neboť máme za to, že žádné pero není dost obratné, aby našim dětem a vnukům učinilo alespoň trochu srozumitelným a pochopitelným to ohromné mučedniště jejich otců, dědů a pradědů, neboť zájmy dnešních mladých lidí, jejich poznatky a zkušenosti. Stejně jako celý systém, jejich života se diametrálně liší od toho nepředstavitelného, co opravdu existovalo, bylo a hubilo jejich předky. Válečné běsnění, hrůzy koncentráků a sadismu z nacistů je už mladým lidem pojmem skoro neznámým a cizím. Ale tím spíše je naší povinností varovat je pro budoucnost toho, co zažili vězňové koncentračních táborů. A to je důvod, který zavazuje říci o doře pravdu, která by se možná již za pár let nebo desetiletí mohla jevit jen jako vymyšlená, bolestínská legenda, nepodložená, nehistorická, prostě legenda, která vybujela z přecitlivého nitra těch, kteří tyto hrůzy zažili. Buďme poctiví v hledání vzpomínek a spravedliví v důkazech i k těm, kdo připravili vězně nejen o zdraví a okus života, ale kdo s rafinovaností profesionálních katanů zahubili záměrně a cynicky deseti tisíce nevinných. To, co bylo skutečností, bude se na mnoha místech zdát hororem odvážného fantasty. A řekněme si však odpovědně, že žádné hrůzné slovo, který si člověk vymyslel a ji zná kterýkoliv slovník, není přesto dost výstižné proto, co splodila minulost. Dora sama se stává v poslední době předmětem historických výzkumů a bádání. A bylo by neodpovědné nechat je zanést pískem omylů, neboť to by zákonitě znamenalo uvést v pochybnost i další fakta, která jsou dodnes neotřeseným svědectvím nacistické zvůle a zločinosti. Dnes se při zkoumání historie Dory Snadno i svědomitý historik ocitá nezaviněně ve slepé uličce, do níž ho zavedla dosavadní literatura o tomto táboře. Nelze zazlívat polským vězňům, kteří ve svých vzpomínkách uvádějí, že oni první začali stavět doru. Ani nelze nebratesky polemizovat s německými spoluvězni nebo francouzskými autory, kteří ve svých knihách tvrdí totéž o sobě, ale v zájmu pravdy musíme uvést i české argumenty. Není to tedy osobní prestiž nebo úvod do nějaké hrdiné epopeje, specificky české, ale je to smysl pro pořádek v historii. Odpovědnost za morální pravdu. Co vede k tomu, že nelze mlčet. Kdykoliv a komukoliv lze předložit opravdové důkazy o tvrzeních českých věznů. Faktem zůstává, že první velký hromadný transport českých vězňů s osvětimi v srpnu roku 1943 byl vypraven k Nordhausenu na jižním okraji pohoří Harc, aby položil základy nového koncentračního tábora a aby tam vykonal nejnutnější přípravné práce. To bylo známo již v Osvětimi před odjezdem do koncentračního tábora Buchenwald, který byl jen karanténní a přestupní stanicí do Dory skutečnost, že ze 1200 Čechů z tohoto transportu zůstalo nějaké procento v samotném Buchenwaldu, na tomto faktu nic nemění. Může jen svědčit a sloužit jako ilustrace toho, jak organizovaně dovedli tehdejší vězňové využít k záchraně kamarádů každé situace a jak si dovedli pomáhat v tom zmatku proslulé nacistické důslednosti. Čeští vězňové, skloubení v jeden organický celek, pronásledovaný, ale nezničitelný, Trpící, ale stále se bránící, ubíjený, ale nakonec přece jen vítězný, mohli jen takto přežít šest strašných roků s poměrně menšími ztrátami. Tato soudržnost se nikdy nemůže stát jen suchým pojmem, vzpomínkou nebo jen legendou, protože to byla a je jedna ze základních záruk, jak se malý národ může udržet při životě. Co to tedy Dora byla? Jaká byla? Co to byl za nestvorný experiment na zvrácení v průběhu prohrané války? To bude ještě motivem mnoha statí a úvah. Jde opravdu především o historickou pravdu. Je nutné zaznamenat všechna data, z kterých by mohl čerpat historik, a to bez obav, že by stavěl na nepravdách. Nelze vytvářet nějaký kult českého hrdinství, protože to, co prožili naši vězňové, prožívali s nimi současně spoluvězňové ze všech evropských národů. Jde především o to, aby se nestratilo nic z toho, co zažili, a zachovat jako svědectví poučení i výzvu.